Já jsem se chtěl zeptat ještě k tomu dosahu právě těch různých médií, že přes internet se ty filmy taky pěkně šířej. Jaký třeba máte vy pocity, když vidíte na Ulož to film Pouta? Pro mě je to důkaz toho, že to někoho zajímá. Mě Ulož to mě trošku sere, protože to je taková jako... To, ale jako... Já nevím, no, tak to je těžký, ale... já si myslím, že to je nějaká přechodná doba, že prostě jako říkat, že pirátství je zlo. Mně jako samozřejmě přijde pitomý, nebo trošku mě vadí, když někdo si jakoby na tom postaví biznis vědomně a ví, že prostě obchoduje s něčím filmem, ať už prostě vypaluje nějaký DVDčka, někde prodává, nebo si nechá platit jiným způsobem za to, že prostě poskytuje ten obsah a ví, že prostě je to film, který mu nepatří, neplatí za něho jako producentům a autorům a vydělává na tom, tak to je jako špatně a to jako proti tomu je potřeba jako bojovat. Na druhou stranu já vlastně vnímám jakoby ten samovolný vývoj jakoby té pirátské scény jako docela progresivní věc, že si myslím, že prostě mě jako překvapuje, že jako vlastně někdo víc jakoby neadaptoval ty jako modely jako funkční a vlastně, že už z toho ten biznis jako není, protože se prostě nabízí jako systém distribuce filmu poměrně jako otevřeně, samozřejmě to souvisí s nějakým omezováním nebo s nějakou obavou přesně, že jako je to do jistý míry generační věc, jako že vlastně ta ochrana všechny jako DRM systémy a tyhle ty věci, které to jako brzdějí, tak jsou daný nějakým jako spíš strachem, že to jakoby nemůže fungovat a že v okamžiku, kdy se otevře na ten trh, tak se to úplně zblázní a nikdo nebude platit za ty filmy. Všichni budou jenom krás, všichni budou jako zadarmo, což jako já si myslím, že není pravda, že ty lidi jako chtějí platit za ten obsah a jako za nějaký pohodlí. Takže vlastně mě je to celkem jako sympatický a jestli jsou Pouta někde na internetu, někde se jako stahuje, tak samozřejmě by bylo jako fajn, aby za ten film jako zaplatil, protože prostě to, když za ten film někdo zaplatí, tak to znamená, že jako ocení naší práci. Nemluvím o tom, že my se tím jako pokoušíme a vlastně se tím jako živíme, takže bylo by, aby nám lidi platili za to, ale jako by mě to nevyvolává nějakou negativní emoci, protože chápu, že jako těch míst, kde by někdo mohl na internetu si jako Pouta pustit legálně, jako moc není a já jako producent nemám ani moc šancí jako ten film takhle distribuovat. Jako. Takže nějaký coming out ohledně stahování, jako jestli sami stahujete. Jo. Já stahuju samozřejmě, ale stahuju si za věci, ke kterým bych se jinak nedostal, respektive asi bych si je musel hodně nějak krkolomně jako koupit nějaký navoněný DVDčko. A stahuju si věci prostě, které nejsou jako v kinech, jo. To zase jako, když má premiéru nějaký film a týden potom si kámoši to pouští doma, tak to mi třeba přijde jako trochu zvrhlý. A samozřejmě taky čekám na dobu, až bude možný zaplatit někde prostě 3 pětky a stáhnout si normálně jeden díl Big Bang Theory nebo prostě nějaký film starší třeba před 10 lety, který opravdu v kinech už jako neuženu. Tak to budu umít ještě jako samozřejmě daleko luxusnější, ale samozřejmě budu za to platit, že s tím jako nemám problém, no. Já stahuju filmy, já to mám tak, že tak jak mám jako dvě děti malý, takže mi se jako jít do kina jako obtížnější, takže si tak jako doma občas stáhnem filmy a pak na internetu koupím lísky do kina, kam jako nejdem, abych tak jako zaplatil těm, no ne, tak zaplatím za ten film prostě, bohužel nevidíme na tom plátně, což je jako škoda, ale pustíme se doma na velký televizi a je to jako, tak jako je to takový jako zoufalý, no jasně, tak jako zoufalá legrační jako věc, ale jako tak co má, tak jako to je, no. Tak děkujeme za vydatný hodinový povídání. Dozvěděli jsme se všechno, co jsme tak jako nějak toužili. Děkujeme za návštěvu a hlavně, ať se vedou ty příští filmy, ať se povedou, jak tady v tomhle tvůrčím týmu, tak ty teďka děláš Vendetu s Oldřichem Kaiserem a Ondřejem Vetchým, tak ať to klapne, ať přijdou lidi.